Zdravím lidi. Tak, vítám vás u svého dalšího streamu. Dneska testuju nový vybavení, sluchátka a mikrofon. Tak vypadá to, že to funguje. Vypadá to, že to funguje, že mikrofon běží, sluchátka taky slyším. Takže doufám, že mě uslyšíte líp než předtím. Že uslyšíte lepší čistší zvuk, protože jestli ne, tak už nevím, co víc bych pro vás mohl udělat. A dneska teda se připoutejte, protože pojedeme bez kopce. Na dnešní stream se fakt těším, jako už jsem se dlouho na žádnej netěšil. Já než bych se netěšil na streamy, vždycky jako jo, dobrý, o něčem si popovídáme. A třeba to bude zajímavý, třeba vás to bude bavit, třeba se z toho rozpoutá nějaká zajímavá diskuze. Takže jako nějaký nadšení z těch streamů tam je, jinak bych je nedělal jako vůbec. Ale dneska se fakt těším, protože je tady událost, je tady událost, na kterou jsme čekali mnoho let. Protože máme 50 let Dungeons & Dragons výročí, máme výročí 10 let od 5. edice, která za mě je naprosto superová. A nejen asi za mě, vzhledem k její oblíbenosti na internetu, po celém světě, streamy, úspěchy Critical Role a podobně, když vím, že ty třeba začínali na něčem jiným než 5. edici, ale to je v tuhle chvíli jedno, přichází nová verze a tenhle víkend probíhal v Americe GameCon, jestli se nepletu, a GameCon je česká verze. nějaký kon prostě probíhal. Nevím, jaký, jestli víte ten přesný název, tak mi sem klidně napište. GenCon nebo něco takového. A tam došlo k tomu, že už prodávali první fyzické příručky tyhle nové edice. GenCon, to je ono, ne GameCon. Děkuju. Tam už prodávali první příručky a měl jsem to štěstí, že jsem někde jednu štrachal, ne teda ve fyzické podobě, ale aspoň v elektronický, ale nejenom já, nebo nejenom tato jedna příručka, ale taky jsem samozřejmě okamžitě registroval videa lidí, kteří si ty fyzické příručky koupili, začali nějakým způsobem rozebírat, takže přichází nová verze, v uvozovkách nová edice Dungeons & Dragons a čemu jinému ten stream měl věnovat, než právě tomu. Pravíme trošku. Tak. Nevidíte půlku mého stropu. Čemu jinému věnovat tenhle ten stream, než právě nový edici, protože věřím, že nejenom já, ale spousta z vás je taky zvědavá, jak to nakonec dopadlo, co všechno tam je, co všechno tam není. Protože oni sice vydávali různý arkany a podobně, ale to byly jenom pokusný materiály, z nich spousta věcí se do finální příručky nedostala. A je tady spousta otázek kolem ty nové edice, takže pojďme se do toho vrhnout. Mám tady vypsaných spoustu poznámek a já si někde ještě otevřu PDF-ko. Kdyby jsme narazili na nějakou zásadní otázku, na něco byste se chtěli zeptat, tak bych to byl schopnej s trochou štěstí třeba dohledat a odpovědět vám na váš dotaz. Takže klidně se ptejte na cokoliv, co vás v tuhle chvíli zajímá k nový edici Dungeons & Dragons. Tak, a já se do toho vrhnu, není na co čekat. První informace, důležitá informace, spousta lidí řešila, jestli to bude 6. edice, 5.5. edice, jestli to bude nějaká jenom refreshovaná 5. edice. Wizardi slibovali, že to bude zpětně kompatibilní úplně se vším. Jak to dopadlo? Dopadlo to za mě nejlíp, jak mohlo. protože skutečně se nejedná o novou edici, není to ani 5.5. ani 6. edice, je to stále 5. edice, akorát nazvaná verze 2024. Co to znamená? Znamená to, že ty pravidla prošly nějakým refreshem, jsou tam nějaké úpravy, změny, upgradey a podobně, ale nejsou tak zásadní, aby rozbourali celou 5. edici. A hlavně jako je to pořád ta 5. edice. Je to pořád stejný systém, jsou tam pořád těch 6 vlastností, hází se na ně stejně, jsou tam záchranné hody, 20, akce v boji, jo, prostě všechno, na co si vzpomenete, tak je tam prostě ten systém, herní systém je 5. edice.
Co tím myslím? Myslím tím, že třeba rozdíl mezi čtvrtou edicí a pátou edicí byl poměrně velký. To znamená, ve chvíli, kdy jste vzali třeba dobrodružství, který bylo vytvořený pro čtvrtou edici, tak jste ho nemohli vzít tak, jak je, a hrát ho v páté edici. Byla tam spousta rozdílů, úplně jiný balans, jiný systémy magie, prostě úplně něco jiného. To samý pak třeba mezi třetí a půltou edicí a čtvrtou edicí. Takže edice vlastně přinesla úplně nový systém, ale tady se furt bavíme o tom stejném systému. To znamená, že vlastně pokud znáte pátou edici, pokud hrajete pátou edici, nemusíte se vůbec bát vzít do ruky tuhle novou příručku, která by měla být někdy v září, myslím, ke konci září, a prostě hrát tu novou edici, ale nemusíte se učit nic extra novýho. Jsou tam změny, dneska se o nich pobavíme. Ahoj Tomikimo. Dneska se o těch změnách pobavíme. Je jich tam dost. Většinou, za sebe musím říct, většinou jsou opravdu k lepšímu a já jsem z nich nadšený, mám z nich radost. Ale nebůraj ten starý systém. O co šlo většině lidí? Proč ta zpětná kompatibilita? Spousta lidí se totiž bála, že vyjde nová edice, která nebude zpětně kompatibilní, a nešlo o to, že by nemohli hrát starýho hraničáře nebo starýho paladina nebo druida. Nám šlo hlavně o to, že v páté edici vyšlo přes 30 příruček dobrodružství, settingů a všeho možného a rozšiřujících materiálů, a člověk se bál, že kdyby třeba v loni, předloni, by začal nakupovat tyhle knihy k páté edici a všechny ty příručky Stormking Standard, Tyranny draku, Waterdeep, Baldur's Gate, Descendant Avernus a prostě tohle všechno, a teďka by najednou vyšla nová edice a on by se vrhnul do nový edice, takže tyhle všechny příručky by byly zbytečný. Nejsou. Opravdu to, že se v nový edici například Lektvarp je jako bonusová akce místo plný akce, to nijak neovlivní ty dobrodružství. Takže všechny dobrodružství, ty příručky s dobrodružstvíma v celý pátý edici, můžete vzít a hrát je s tímhle novým systémem úplně bez jakýhokoliv problému. Co se týká těch rozšiřujících věcí, jako byly nový obory, kouzla, jo, v Fizzband Treasury of Dragons, tak tam bylo několik nových kouzel, tak jak moc to je kompatibilní mezi sebou. Dneska se o těch rozdílech pobavíme, nějaký tam jsou, a co je takovým tím zásadním doporučením, tak je vzít si tu novou příručku a co vyšlo v nový příručce, tak používat ty nový příručce nebo podle ty nový příručky. To znamená, jestliže chcete hrát druida, je lepší hrát druida 2024. Ale pokud chcete například hrát obor druida, který v ty nový příručce nevyšel, protože jich tam je pár, ale v minulosti v pátý edicích je na výběr třeba ze sedmi, tak můžete hrát ten starý obor. A nebourá vám to nic, funguje to mezi sebou pořád dobře, není v tom jakoby žádný extra problém. Některé věci třeba budou potřeba lehce doladit, ale nezbourá vám to družinu, neudělá vám to prostě žádný efekty, defekty, nerozbije vám to hru. Jo? Takže tímhle způsobem je to skutečně zpětně kompatibilní a to mně přijde naprosto super. Dobrodružství světy úplně bez problémů, cokoliv z těch starých věcí můžete použít. Pokud to vyšlo v nový příručce, je lepší použít tu novou, protože je líp vybalancovaná. Tak, co ti mám na mysli? Mám ti na mysli například to, nebo například, mám tím na mysli, že oni v ty nový příručce vzali spoustu věcí a velmi dobře, podle mě, je vyladili. Ve starých příručkách něco bylo prostě přesílený a něco bylo chudý a slabý. A oni, pravda, tady se drží spíš těch silnějších věcí. Jsou ty nové postavy jako dost nabůstěný. Dostaneme se k tomu proč. Ale ty, co byly jako tam ten velký rozdíl, tak oni třeba to úplně nejsilnější o 10% stáhli dolů a to nejslabší třeba o 50% šoupli nahoru. Takže ty rozdíly jsou minimální. Jo, ale není to opět něco, co by vám nabourávalo hru, pokud použijete starou verzi. Například kouzlo Witchbolt, čarodějnický blesk, ten byl v minulosti považovaný za jedno z těch slabších a zbytečných kouzel, protože prostě to nebyla až taková pecka. Oni v podstatě zvýšili jeho zranění, bývalo to 1k12, teď je to 2k12, a zvýšili jeho dosah. Místo 6 sáhů to je 12 sáhů. To znamená, udělali z toho užitečnější a silnější kouzlo, aby už mělo smysl si ho brát. To znamená, lehce ho vyladili jenom úpravou třeba zranění.
Jo, a těmahle jakoby drobnejma věcma oni to jako vybalancovávali. Myslím si, že skutečně tady, nebyl jsem u toho, nejsem členem Wizardu, ale vypadá to, že Wizardi těch posledních 10 let sledujou tu komunitu. Vidějí ty rozbory na tom internetu těch lidí, kteří říkají, co by udělali líp a jinak, a poslouchají. A když vidějí, že to jsou dobrý věci, dobrý nápady, tak je tam prostě implementovali. Takže skutečně verze 2024 je vyladění těch pravidel na základě 10 let zkušeností lidí z celého světa, kteří se podělili o svoje názory. Jo, některý kouzla, třeba byly tam brutálně silný komba některých kouzel do sebe, a tak například oni, jedno kouzlo mělo soustředění, tak oni dali teďka soustředění i tomu druhému kouzlu. To znamená, že vzhledem tomu, že obě kouzla potřebují soustředění, tak je nemůžete seslat zároveň. A opět došlo tam k nějakému balancu těch sil, těch poměrů. Ano, to, že některý kouzlo vyžaduje soustředění a nemůžete ho seslat zároveň s jiným, což bylo třeba vaše oblíbený kombo, může některý hráče naštvat, ale zároveň to znamená, že to nemůže PJ a jeho NPCčka používat proti vám. Což zase na druhou stranu taky štvalo hráče, jestliže PJ udělal nějaký kombo, prostě kouzel a totálně družinu zneschopnil, protože přilepil, zastavil, zrušil jim akce, reakce a pak do nich prál něco, co je zraňuje každý kolo. Jo, takže prostě je to vybalancované. Takže tímhle způsobem to prostě ladili. Proto říkám, že pokud třeba stejný kouzlo je ve starý příručce i v nový, tak ta nová verze by byla o něco líp vyladěná, vybalancovaná k tomu ostatnímu, co v té nové verzi bude vycházet. Otázka, co mě vrtá hlavou ohledně převodu ras. Dostaneme se k tomu. Rasy tady totiž jsou... Já se k ním dostanu. Vydržte se mnou, k rasám se dostanem, ale pište dotazy, kdybych vám na nějaký během toho streamu neodpověděl, protože bych na něj zapomněl, nebo bych neodpověděl přímo na dotaz, ale tu informaci bych nezdělil, tak do mě klidně kopejte a připomeňte se. Dneska to bude skutečně hodně. Ale k rasám vlastnostem se dostanem. Tak, co se týká grafiky, ta je v podstatě ten základní layout takzvaný stejný. Stejný fonty, stejný barevný podklad ty příručky, stejná velikost písma, stejný formátování, stejný podtržený nadpisy. Prostě když to otevřete, tak vidíte stejnou příručku jako všechny ostatní v ty páté edici, což za mě je super. Člověk se orientuje, ví co, kde a jak. Ale je tam spousta samozřejmě nových ilustrací, které jsou nádherné. Některé jsou takový ty průměrný, takový ty doplňkový, ale celostránkový ilustrace třeba u povolání a na spoustě dalších míst jsou fakt nádherný. Takže z grafického jako hlediska pecka. A co se týká uspořádání některých věcí, které teďka zmíním, tak tam je to krok rozhodně k lepšímu. Protože, starý titulek streamu, doufám, že to někde, já vždycky zapomenu překlikat tyhle ty věci, ty tady někde. OK, bráčio, ups, kde se to upravit, možnosti vysílání, tady to je. Děkuju za upozornění. Omlouvám se za chvilku zdržení. Děkuju za upozornění na tyhle věci, já vždycky zapomínám někde něco přenastavit. Tak, bráče, díky, že jsi tu byl, dokoukej klidně na YouTube, anebo pak zpětně tady na Twitchi. Tak, co je tam teda lepší krok k lepšímu? Mají to mnohem přehlednější. Přestože dodržují stejný layout, stejný písma a tak podobně, tak ale některé věci, které třeba v minulosti byly textově, tak jsou teďka v tabulkách. Krásně, přehledně, vylepšený. Jo, za mě fakt super. Člověk koukne na rasu právě třeba, nebo na povolání a například výdrž, DCčko, stupeň ohrožení nebo obtížnosti, tyhle věci, co tam byly, tak to tam bylo jakoby v textu, textově jenom, tak teďka to je prostě v tabulce.
nádherně udělaný, jo, jako super. Takže se týká přehlednost příručky, pecka, krok kupředu, vylepšení. Další z věcí, kterou jsem měl sice vzadějc, ale když už o tom mluvíme, tak ji zmíním rovnou tady. Tak například kouzla. Tady to někde mám. Vadí, řeknu to zrovna. Jo, tady. Například kouzla. Tak se dostali jejich spell listy, seznamy kouzel už k povolání. To znamená, že když si otevřete příručku na straně vašeho povolání, tak tam máte tu typickou tabulku, jaký máte na který úrovni vlastnosti a zároveň tam máte vypsané všechny kouzla rozdělené podle stupňů, který patří k vašemu povolání. Takže není to na konci u kouzel. Máte to hnedka u svého povolání, což mi přijde super. Takže jako se týká přehlednosti, bomba. Jako tam fakt jako nemám co vytknout. Graficky nádhera, ilustrace, co se týká layoutu, stejný jako ve starých příručkách, takže srozumitelný, přehledný pro všechny, který pátou edici znají. A co šlo, tak je vylepšený a přehlednější, než to bylo dřív. Je to v tabulkách, je to blíž u sebe a tak dále. Takže za mě z tohohle hlediska bomba. Fakt bomba. A co mě tam trošku mrzí, tak je, že se tam dost dostalo takových konkrétních příkladů. Chápu, že pro začínající hráče to je jako asi potřeba nějakým způsobem zmínit, nicméně v dnešní době, kdy existují streamy a můžete se podívat na milion různých lidí, jak hrajou tuhle hru, tak si nemyslím, že je potřeba mít v takovýhle příručce dvě stránky textu, ještě textu, že to třeba není jako ve formě videa někde na jejich stránkách, ale to fakt jako textově, jako v těch starých dračí doupě jedna dvojkách, prostě v roce 80, nevím kolik, 94-5. Tak prostě dvě stránky textu, PJ dvojtečka. Došli jste ke dveřím, hráč dvojtečka. Moje postava chce zkusit vyrazit dveře, PJ dvojtečka. Hoď si prosím na sílu. A teďka vysvětlení, hod na sílu 1K20 plus oprava síly. Jo, a prostě tímhle způsobem dvě stránky textu, jako příklad toho, jak se nějaká takováhle věc odehraje. Aby nováčci viděli, jak by měla asi plynout ta hra. Jo? Asi mi to tam jako vyloženě nepřekáží, můžu to prostě přeskočit a listovat dál, ale myslím si, že to je zbytečně moc, je to zbytečně dlouhý. A asi by se to bez toho v dnešní době už obešlo, stačilo by tam někde zmínit příklady hry na YouTube Dungeons and Dragons, jo? A v Čechách můžete kouknout na milion různých streamů, a v zahraničí vůbec 10x víc, abyste viděli, jak se ta hra hraje, co se jako na co může házet a tak podobně. Takže tyhle příklady jsou jedna z věcí, které ne, že mě tam zklamaly, jenom je považuji za zbytečný, ale asi mi tam nějak extra nepřekážejí. Co se mi za to líbí, tak je, že oni přeházeli řazení příručky. Ne, že by úplně změnili kapitoly tam jsou v podstatě stejný, ale jsou v jiném pořadí. A komiks mi nepřipomíná, ten komiks z Jeskyní kvadratík je příšerný. tudy ne, přátelé. Cestou komiksu ne. Přeházeli kapitoly a opět musím říct, že k lepšímu za mě. Je to přehlednější a logičtější. Takže, jak jsou řazený kapitoly? Jako první začínáte vysvětlením, jak se ta hra hraje. Což je super, protože ve starých příručce jste vlastně otočili první stránku a hned se tam měli, ne první, byl tam nějaký úvod, ale první tam bylo, že jste si vybírali rasu, potom povolání, potom nějaký zázemí, pak odbornostní vybavení a pak to prostě se dostali k tomu, jak se ta hra vlastně hraje a pak byly pravidla boje a tak dále a tak dále. Teďka začínáte tím, jak se ta hra hraje. Takže na začátku příručky si přečtete, jak ta hra funguje, na co se jak hází, k čemu jsou který kostky. Potom jako druhá kapitola tam následuje boj, jak se bojuje. Takže myslím, že to je už na straně 23 ty příručky, jsou pravidla pro boj, zjistíte, jak se bojuje. A pak teprve, když víte, jak ta hra funguje, tak si jdete vybírat vaši postavu. Což je logický, že u vaší postavy už si jako třeba vybíráte nějaký konkrétní kouzla nebo něco, tak je dobrý vědět jako pro jakou hru. To znamená, je fajn, že to je v tomhletom celkem logickým pořadí. A i pořadí u ty vaší postavy je zajímavý. Protože začínáte povoláníma, jako to nejdůležitější u vaší postavy, což většinou asi vybírá jako první. Potom teprve přijdou zázemí, které jsou mnohem důležitější, než bývaly dřív. A za mě opět k lepšímu, jsem z toho nadšený, z toho systému těch zázemí. Dostaneme se k ním.
A nakonec tam je teprve rasa, jako takový poslední střípek, aby doladilo vaší postavu. Což mě přijde dost zajímavý. No, takže vy si skutečně vyberete, budu hrát třeba klerika, moje zázemí byl akolita, a pak si vyberete elf, trpaslík, krasám se dostaneme, jsou tam nějaký nový. Takže vydržte se mnou. Jo, takže to pořadí ty příručky je mnohem zajímavější, pak tam následuje, myslím, vybavení, a kouzla jsou teda až na konci. No, kouzla jsou na konci, že to je dost dlouhý seznam jenom prostě hromady kouzel. Takže ty jsou na konci a pak tam jsou ještě dodatky, které jeden z nich je taky naprosto špičkový. Takže řazení příručky je prostě přeházený, než bylo dřív, ale rozhodně lepší. Rozhodně lepší, logičtější, plynulejší řazení, což se mi jako hodně líbí. Tak a jdeme na povolání. Na povolání. tak. Rasy jako skiny, zajímavý přístup. Oni spíš nejsou tak jako důležitý, že nemají tak velký vliv, ale dostaneme se k tomu u těch zázemí a stejný nejsou teda ani zdaleka. Opravdu by to musel být hodně velký úvozovky. On jako vymyslet tři rasy typu člověk, elf a trpaslík, aby byly jako úplně jiný, asi není tak úplně jednoduchý ve hře, jako je Dungeons and Dragons s 50 letou tradicí. Jo, přece jen se potřebujeme držet nějakých fantasy standardů. Tak, povolání. Povolání. Klasika, tady asi nemůžu říct zklamaný nebo nadšený. Prostě tady najdete všechny povolání z páté edice základní příručky. To znamená všech 12 povolání, které bylo v základní příručce. Všechny tady jsou, všechny tady najdete, všechny jsou úplně hratelné. Chybí tady samozřejmě Artificer, který byl teprve v rozšíření v Eberonu a potom v Taše se objevil. A takže toho tady v tuhle chvíli nenajdete. Všech 12 povolání a co mně přijde super, já tady nevím, jak mají ty rasující na přehazování, ale to myslím si, že ne, že to tady jako udělaný trochu jinak v tuhle chvíli díky těm zázemím. Ale říkám, k tomu se dostanu. Všech 12 povolání, což je super. Co se mi líbí, někoho to možná zamrzí, ale mě rozhodně ne, tak každý povolání má 4 obory. 4 podobory pod povolání, 4 obory toho povolání. Což je super, protože když v základní příručce 2014 jsme měli Barbara, který měl na vybranou ze dvou cest, cesta Berserkera a cesta totemového válečníka a kouzelník měl na výběr z 8 škol magie, tak mně to přišlo trošku nefér. V tuhle chvíli mají všichni 4 obory. Projdu všechny povolání, u každého vám řeknu, který 4 obory to jsou, abyste měli přehled. Co to znamená? Znamená to, že za prvé je to víc vyrovnaný, a za druhý ty obory, které měly, ty povolání, které měly jenom 2 obory, tak si rozhodně polepšili a hold obory, které toho měly hodně, tak si pohoršili. Ale to se myslím, že týká jenom kouzelníka, který měl 8 škol, tak má 4 školy magie a klerika, který měl asi taky nějakých 6 nebo 8 domén a tady má 4 domény. Co se týká těch oborů, tak jsou tam některý úplně nový, ale jsou tam obory, co byly v základní příručce, ne u všech a všechny, a jsou tam obory, které se později objevily například v Xanatarovi nebo Taše, u některých povolání z toho mám radost. Takže jdeme na to, pokud máte nějaký dotazy k povoláním, tak pište. Takže Barbar. Barbar tu je na prvním místě a máme tu jeho klasický obory z základní příručky, takže tady je jak... možná ne, kecám, tam není ten nový válečník. Máme tady Berserka, prostě toho zuřivýho fightera. Pak tady máme něco, co je nazvaný divoký srdce, což je něco, co tak jako interaguje s těma zvířatama, takže by to mohlo být asi podobný totemovýmu válečníkovi, ale dostalo se mi to do ruky včera, je to skoro 400 stránek anglického textu, takže nemám to ještě všechno načtený, jo? Takže mám jen takový jako hrubej přehled. Nemám to přečtený do poslední a nepamatuju si z hlavy, co každý ten obor je přesně. Ale Berserk, pak divoký srdce, má něco společného právě s těma zvířatama. Pak tady je cesta nazvaná Světostrom, World Tree,
tak nějak. A což je barbar, který pracuje s jinýma sférama, trošku, něco jako když jste napojený v norské mytologii nebo v severské mytologii na Yggdrasil, ten světový strom. Možná nevím, proto existuje lepší výraz než světový strom, vesmírný strom, nevím, myslíte, jak se takhle strom říká Yggdrasilu. Prostě Yggdrasil. A takže barbar, který je napojený na tuhle, na ten strom, který může vést do Asgardu, Midgardu, Jotunheimu a tak dále. Si nejma názvama teda v rámci fantasy. Pokud budete hrát norskou severskou mytologii, tak klidně můžete použít i Midgard, Asgard, Jotunheim a další. Takže tenhle světostrom, World Tree, a čtvrtým oborem u Barbara je Horlivec. Zelot, myslím, že v originále v angličtině, ten se taky objevil v předchozích příručkách, nevím, Senatorovi nebo Ptaše. A jako je ten fanatik, trošku asi šmrcnutý jakoby nějakým náboženstvím. Takže nějaký takový ten zasvěcenec těch bohů. Takže to by byl Barbar. Přijde mi to super, jsou to čtyři obory, každý je tematicky atmosférou úplně jiný. Takže za mě jako rozhodně paráda a Barbar vypadá velmi zajímavě. Budeme pokračovat, máme toho před sebou ještě hodně, takže Bard, ten tady bude mít čtyři koleje, má čtyři koleje a je tady vidět, že u Barda se hodně snaží, aby, což za mě opět je dobře, aby to nebylo o tom jenom, že hraje na hudební nástroj. V tyhle nový verzi Bard prostě není jenom kytara, loutna, flétna, jo, a tím to hasne. V tuhle chvíli Bard je skutečně jako umělec, který může být i kejklíř, i tanečník, může být žonglér, jo, může mít jako spoustu jakoby různých zaměření, aniž by musel umět zpívat a hrát na nějaký hudební nástroj. Takže jakoby rozšířujou tu jeho variantu, tu jeho archetyp toho barda na mnohem víc oborů uměleckých, což mě přijde skvělý. Takže v tuhle chvíli tady máme klasickou kolej znalostí, a pak tady je kolej cti, valor, myslím, že to je jako nějaká čest. A potom myslím Staši nebo scéna, teda opět nevím odkud, kolej půvabu a komplet nová kolej tance, která je právě zaměřená spíš na ten umělecký projev pohybovej než pěvecký a hudební. Což mně přijde fajn. Nekoukal jsem na konkrétní věci, co tam má nebo nemá, ale přijde mi dobrý, že prostě toho barda rozšiřujou i do jiných oborů než jenom zpěvák. Tak, klerik. Tady to není moc co řešit. Klerik, tak ten tady má prostě čtyři domény. Myslím, že všechny čtyři byly v původní příručce. Takže pokud ne, tak to je nějaká doména z rozšiřujících příruček, ale jsou tady teda doména života, světla, šalby, nějakého toho trickstery a války. Takže prostě čtyři klasické klerické domény. Abych nezapomněl, zrovna u klerika, co se mi hrozně líbí v této nové příručce, tak je, že oni, jedna ze změn, která nastala, tak je, že každý povolání dostane tenhle ten svůj obor, o který se teďka bavíme, protože jsem si na to vzpomněl, na třetí úrovni. V příručce 2014 byly většina oborů udělovaná taky na třetí úrovni, ale byly tam některý, myslím, že černokněžník, myslím, že zrovna ten klerik, čaroděj, který to měl vrozený, tak dostávali už na první nebo na druhý úrovni dle svojí cestu, obor, kolej, archetyp, něco takového. Což pro někoho mohlo být fajn, ale obzvlášť pro začínající hráče je to zbytečně náročný a je to zbytečně velký rozdíl. Jo? To, že máš družině pět hráčů a tři si vybírají prostě obor až na třetí úrovni, to znamená třeba za dva měsíce hry, ale dva si vybírají hned na první úrovni už svoje obory, tak jako není to úplně fair třeba. A hlavně nováček, který začíná s touhletou hrou a otevře tu příručku poprvé a dostane tam povolání, tak je rád, že se vůbec orientuje v tom povolání, na to, že ještě aby si vybíral tyho z osmi nějakých doménů, kterých vůbec netuší, která by je a jaký to bude mít do budoucna vliv. Takže rozhodně je super, že obory jsou až na třetí úrovni. Hlavně si hráč i to povolání trošku ošmatá, vyzkouší si, co ho baví hrát a potom podle toho si třeba vybere ten obor. Protože
ty obory v podstatě rozšiřují nějaký základní dovednosti toho povolání. Například, vezmu tady třeba od boku hraničáře, berte jenom jako příklad, jo, nechytejte mě za slovo, ale například hraničář je někdo, kdo dokáže bojovat mečem, střílet z luku, pracovat se zvířatama a mít nějakou přírodní magii. Jo. A teďka hraničář, jeho obor na čtvrtý, na třetí úrovni, potom je, jeden se víc zaměřuje na boj mečem, další se víc zaměřuje na přírodní magii, další se víc zaměřuje na práci se zvířatama. Jo, tři základní typy, které se k tomu povolání vážou, tak každý má svůj obor. U druida to byl třeba kruh země, kruh měsíce, kde jeden se víc zabýval tou přírodní magií, druhý se víc zabýval tím wild shapem, tou zvířecí podobou. Jo. A tak je fajn prostě hrát to povolání, hrát ho dvě úrovně a zjistit, co z toho používáte, co vás baví, co se vám líbí, co vás láká, a pak podle toho si vyberete ten obor, který tuhle část toho povolání rozvíjí dalším způsobem. Takže proto za mě rozhodně super, že obory jsou u všeho na třetí úrovni. A když už jsme u toho druida, takže máme tady kruh země, máme tady kruh měsíce, to je taková klasika. Přibyl, myslím, že starší kruh hvězd. A čtvrtým oborem tady je v podstatě úplně nový kruh, který ještě myslím, že jsme předtím žádný příručce vidět nemohli. A to je kruh moře, což mi přijde super. Mořský druid byl vždycky jako pro mě jako lákavá varianta. A nebo jako atmosféru měl zajímavou, protože druid prostě furt ty lesy, hvozdy a blablabla. Takže druid prostě třeba pouštní druid nebo mořský druid mě vždycky jako lákali víc hrát, být zajímavější. Takže se objevuje druid a jeho kruh moře. Pak tady je bojovník. Bojovník tady je teda klasický battlemaster. Nějaký prostě, nevím, jak je to překládaný do češtiny, jako bojovůdce, bojovník něco, battlemaster, prostě ten fighter brutální. Pak je tady šampion, což je myslím taky obor, který jsme už mohli vidět, nebo archetyp. A pak se sem dostali dva další, jeden z nich je Eldritch Knight, což je ten, který je význam čaroknech, je překládaný do češtiny, jeden se je zaměřený na nějakou magii. A pak se sem dostal, myslím, že Staši Psi Warrior, ne psí válečník, ale psionický. S tou psionikou tady nějakým způsobem pracují. Pravděpodobně to bylo oblíbené povolání Staši, takže to tady zařadili už základní příručky. Takže už se sem dostává psionika, což není žádný div, pokud jste viděli moje video k tomu making of D&D. Tak víte, že už tam v roce 75-6 už tam byly pravidla pro psioniku Dungeons & Dragons. Takže to, že se tady dostalo ty základní příručky, mi přijde taky skvělý. Tak máme tady mnicha. U mnicha mě překvapilo, že opustili obory názvu cesta. Už to není cesta pěsti a cesta toho a cesta tamtoho, ale máme tady válečníky, warrior. A mnich má obory válečník milosti, nějaký ta cesta milosti, písné mercy. Takže válečník milosti, klasický válečník otevřený ruky, to bude asi podobný mýchoj ze základní příručky. A pak je tady válečník elementů, což byla asi ta cesta elementů, něco jsme taky viděli. A pak se tu objevil válečník stínu, což by mohl být hodně hustý, by mohl být takový peckový ninja. Já vím, že spousta lidí nemá rádo mnichy jako ve fantazii, ale já je žeru, mám je i v družině. A rozhodně bych jako za válečníka s tím velmi rád hrál, kdybych byl někdy hráčem ještě. Takže za mě paráda. Za mě rozhodně paráda. Tak, máte nějaký dotazy? Pište, ptejte se, co vás zajímá. Vy se neptáte, protože čekáte, že vám stejně řeknu, že se k tomu dostanu později, že jo? Je mi to jasný. Takže pokračujeme dál. A doufám, že stream ještě jede. Jo? Stream jede? Tak je to dobrý. Dokonce tady celých 7 lidí. Pecka. Tak jdeme dál. Paladin. Paladin tady má svoje přísahy a má tady přísahu oddanosti, přísahu slávy, přísahu pomsty a přísahu prastarých. Tam to asi jak je, opět není moc co říct. Prostě paladin a jeho přísahy, myslím, že všechny jsme už někde viděli. Možná ty prastary, tam si nejsem moc jistý, ale asi jo. No.
Hraničář. Hraničář a tady se objevuje klasický Beastmaster, pan Šelem a lovec. To jsou opět obory, které asi dobře znáte. A z dalších příruček se sem dostal Bílý tulák, což je Feywander, tak nějak se jmenuje. Nevím, z který příručky, možná to je taky starší. A potom Gloomstalker. Vůbec nejako překládat, ale taky myslím, že Xanatara nebo něco takového. Takže Gloomstalker a hraničářův obor. Archetyp hraničáře, myslím, že se to jmenuje. Myslím si, že dobrý. Myslím si, že opět asi vzali ty dva základní příručky a vybrali další dva, které zřejmě patřily jako k oblíbeným oborům páté edici, tak je sem prostě dali vyčištěný. Jak prosím vás, to, že se tady objevuje nějaký obor, který byl v 2014, tak to neznamená, že je tady jenom skopírovaný. Jo? Jsou všechny vyladěný, vyčištěný, přepsaný, upravený, tak aby to jako pěkně fungovalo, takže za mě rozhodně dobrý. Ale jak říkám, ještě jsem to jako neskoumal podrobně. Nedal jsem si vedle sebe jednu a druhou příručku, abych přesně zjišťoval, jak moc jako tam jsou odlišnosti, kdy tam jsou posuny na úrovních. Já vím, že tam jsou drobné věci kvůli balancu, to znamená například u klerika tím, že jeho obor, respektive doménu, posunuli až na třetí úroveň, tak něco z toho, co původně bývalo jako doménová záležitost, i když to bylo u všech domén jakoby se stejným názvem, jenom to mělo různé vlastnosti, tak tentokrát je to přesunutý už do základního povolání, aby to bylo pořád na ty druhý úrovni, kde to původně bylo. Jo, takže jsou tam prostě takovýhle balanční záležitosti, třeba u těch oborů. Tak, máme tady tuláka. Tulák, tak tady se objevuje Arcane Trickster, nějaký mystický šejdíř, který jsme taky už viděli v příručkách. Klasický asasin, nájemný vrah, klasický zloděj, opět něco, co známe už ze základní příručky. A jako čtvrtý obor se sem dostal, myslím, že opět Staši, Soul Knife, nějaký nůž duše, takže opět obor zaměřený na psioniku, nějaký psychický útoky a tak dále. Takže to je k tulákoj. No, zbývají nám tam tři sesilatelé, čaroděj, černokněžník a kouzelník. Tady asi nepřijde moc překvapení, takže vezmu černokněžníka velmi rychle. Černokněžník, jeho patroni, je tam arcivíla, běs, celestial, nebešťan. To si myslím, že jsou ty stejné, které byly asi v základní příručce. A jako čtvrtý tam je prastarý, The Great Old One, což je opět něco, co už jsme asi viděli v nějakých z těch rozšiřujících, takže tady asi extra nic novýho. Kouzelník, ten tady má teda 4 místo 8 magických škol. Není to nazvaný jako magický školy, ale je tak vyloženě pojmenovaný kouzelník, to znamená, není tady kouzelník škola vymítání, ale kouzelník a jeho obory jsou vymítač, škola věštění, takže věštec, škola vyvolávání, takže vyvolávač a škola iluzí, takže iluzionista. Jo, takže můžete hrát vymítače, věštce, vyvolávače anebo iluzionistu. Jsem rád, že to není, je to pořád jakoby vázaný na ty školy, samozřejmě, ale aspoň tím, že to není prostě škola vymítání a škola věštění, ale má to aspoň jakoby přímo ten obor nazvaný jako ten, kdo dělá tu školu. No, není to škola vymítání, ale to vymítač, tak mi to přijde fajn. No, takže tady jsem prostě spokojený. A zbývá nám poslední čaroděj, kde klasicky máme divokou magii, Wild Magic, máme dračí rodokmen, Draconic. A to jsou dvě, které myslím, že byly v základní příručce. A jsou tady dvě nový, které se teda objevily v rozšiřujících příručkách, takže opět pokud ty rozšiřující příručky máte, tak vás asi nepřekvapí nic extra novýho. Ale máme tady Aberrant Sorcery, takže nějaká pokroucená magie, nějaká zrůdná magie, něco prostě v tomhle smyslu. A Clockwork. Clockwork Magic. Clockwork Sorcery. Je to nazvané jako čarodějnictví. No, všechny ty jeho obory čaroděje jsou něco sorcery. Takže Aberrant Sorcery a Clockwork Sorcery, což je asi nějaká ta duše stroje, něco takového, prostě takový ten mechanický hračička, jak se dalo říct. Ale jsou to obory, které můžete znát, takže pokud vás k tomu zajímají nějaké detaily, tak klidně můžete najít ty staré obory z páté edice a mrknout se, o co jde.
aspoň než dostanete do ruky tuhle novou příručku. Tak, nějaké dotazy? Já potichu, já už jsem, už jsem pořídil mikrofon, který mám přesně vedle huby, mám tady zvukový vstup zesílený úplně na maximum. A když si to pustím do sluchátek z Twitche, tak to jako, tak já se slyším jako neřve to. Ano, není to žádná pecka, ale tak jako víc už to nezvládnu. No, na hlasitost mých streamů nebo na kvalitu zvuku, obrazu a podobně si stěžujete pořád, ale asi dokud nebude fakt jako potřeba nakoupit profesionální streamerské vybavení, tak asi nic lepšího ze mě nedostanete. Jako furt nemám v plánu být youtuber a streamer, takže tohle jsou takové nouzové možnosti, které mám. Aspoň jsem investoval do sluchátek s mikrofonem, abych zlepšil kvalitu zvuku, ale očividně to stejně bylo málo, takže je to jedno. Omlouvám se, prostě si mě zesilte. A bude to. Tak. A prošli jsme povolání a jak jsem říkal, tak po nich následuje zázemí, který je mnohem zajímavější, než bylo dřív. Je mnohem důležitější, proto je ještě před rasama a je mnohem zajímavější, i když je tam jeden downgrade, který mě přijde docela škoda, ale uvidíme, jak na to budete reagovat. Takže, když se na nic neptáte, tak aspoň pište, jestli se vám ty věci, o kterých tady mluvím, líbí, jestli jste tak nadšený jako já z té nový edice. Pište, jestli se vám to líbí, jestli to je blbost, jestli to se tam dostalo váš oblíbený obor vašeho povolání, nebo naopak nějaký, který jste třeba zkoušeli hrát a vůbec vás nebavil, jestli máte tyhle obory a povolání ve vaší družině. Trošku se mnou komunikujte, od toho jsme tady naživo. Jinak bych mohl natočit video na YouTube, bouchnout to ven a byste psali akorát komentáře. Proto dělám streamy, aby jsme komunikovali. Tak, zázemí. Co tady je asi největší změna, ale přijde mi, že je super, tak je, že bonusy k vlastnostem se odraz přesunuli k zázemím. Což je to, na co se ptal někdo? Někdo? Chyba, myslím. Jo, chyba se ptal převod ras, jestli půl F dostane celkem plus 4 do vlastností, anebo plus 3. Tak tady nedostává nic. Protože je to už v zázemích. No, takže povolání následují v zázemí a jsou tady opravy vlastností. A mně to přijde hrozně logický, protože furt všichni jako držkovali, že když původně měli třeba elfové plus 1 k inteligenci a trpaslíci plus 2 k odolnosti nebo něco takového, a pak v taše přišli s tím, že můžete dát komukoliv plus 2 a plus 1 k čemukoliv chcete, tak jako spousta lidí držkovala, že už se jako ty rasy slily do jednoho a prostě, že už mezi nimi není žádný rozdíl a blablabla podobný keci. Ale mě to dávalo perfektní smysl, protože si říkám, no jasně, ty, když se narodím jako elf, ale budu prostě chodit do posilovny a zvedat činky a buši, tak budu prostě nakorbená horda, tak proč bych nemohl mít plus 2 k síle? Pokud jsem elf válečník, který se bohání obouručákem, tak mám brutální sílu a ne inteligenci. Tak, tak pokud se narodím jako trpaslík, ale budu chrchlat, budu nemocný a strávím celý dětství prostě v knihovně, studiem knížek a čtením prostě příběhů a budu chtít hrát barda a budu chtít mít prostě vysokou inteligenci, protože jsem celý život studoval, protože jsem slabý houžvička, který se narodil třeba předčasně o měsíc dřív, tak proč bych nemohl, jo? A proto mě třeba líbilo se mi v taše, že můžu dát ty plus 2 a plus 1 k čemu chci, že jsem si tak mohl jako víc uspůsobit svoji postavu tak, jak si ji představu, tak, jak ji chci hrát. Mohl jsem hrát elfou kulturistu a nebo inteligentního trpaslíka nebo prostě cokoliv, co jsem zrovna chtěl. Ale tohle mně přijde ještě lepší a logičtější, protože tím, že se tenhle ten bonus přesunul k zázemím, tak to souvisí s tím, co jste celý život jakoby ta vaše postava dělali. To znamená, pokud byl někdo žoldákem, válečníkem, no tak jasně, že bude plus 2 k síle jako odolnosti třeba. Pokud někdo byl akolita v chrámu, tak má k inteligenci nebo k moudrosti ten bonus.
protože prostě studoval ty knihy. Nezáleží na rase, záleží na tom, co jste prostě celé to dětství a pubertu třeba dělali, než jste se vydali za dobrodružstvím. Takže tím, že to dali k zázemím, tak to mně přijde jako logický, je to asi největší změna, která tady nastala u těch zázemí a přijde mi to super. U všech zázemí máte plus 2 k něčemu a plus 1 k něčemu druhému. Závisí samozřejmě na zázemí, k čemu tyhle bonusy jsou. A nebo můžete dát 3x plus 1 k různým vlastnostem. Jo. A co mi u těch zázemí chybí, co zmizelo, tak jsou, objevil se tam hezký obrázek. Každý zázemí je pěkný obrázek, je vidět, že jsou zázemí důležitější, takže si zaslouží každý zázemí svoji vlastní ilustraci. Je to pěkně dělaný i layoutově, máte vždycky hezký obrázek a pod tím je zázemí, že to je jakoby na šířku, že to nejsou sloupečky na výšku vedle sebe. A je to skutečně roztažený šířkově, kompozičně, což mě se líbí, je to jako fakt hezky udělaný. Ale co zmizelo, tak jsou ty vady, pouta, ideály, co tam byly, ještě nějaká čtvrtá věc. Tyhle ty rysy, které tam byly, tak ty úplně zmizely, jsou pryč. Nevím úplně, jak na to reagovat. Na jednu stranu moc jsem je nepoužíval, já jako PJ prakticky vůbec, a moji hráči sem tam, že si jako něco z toho vytáhli, že to měli jako napsaný v deníku, ale stejně si každý tvořil svoji postavu s vlastním jako životopisem, jakou chtěl. Takže asi nám to jako nějak chybět nebude. Na druhou stranu byla to hezká inspirace k tomu, aby si tam třeba kouknul, co by si mohl dát a jak, z jakého úhlu by mohl nad svojí postavou přemýšlet. I když si přímo nevybere jednu z těch vad nebo z těch ideálů, které tam byly, a aspoň si řekne, hele, tohle jsou dobrý nápady, mohu si vybrat třeba něco a něco si ho si vymyslel. Takže jako inspiračně to bylo fajn, prakticky to jako asi nikdo extra moc nepoužíval, takže je to pryč. Ale pokud vám to chybí, máte příručku 2014 a můžete si to klidně vytáhnout, tam to vůbec nic nestane. Tak. A co je velká změna a důležitá změna, a je to potvrzení jedné z těch věcí, o kterých tady mluvím a ke kterým se dostanu ještě za chvíli, ale já to řeknu zrovna teď. A nebo ne, dostanu se k tomu hekal za chvíličku. Každopádně jsou tady mnohem důležitější odbornosti, těm se za chvíličku dostanu, to je to, o čem mluvím. A proto každý zázemí dává jednu odbornost hnedka na první úrovni. Nějakou konkrétní opět v závislosti na tom zázemí, který jste si vybrali. Takže hned na první úrovni dostanete odbornost spojenou s vaším zázemím. Což mi přijde fajn. Jo, nevidím v tom žádný problém. Přijde mi to super. Pokud hned za člověka, který dostává na první úrovni odbornost díky rase, tak tady budete mít dokonce dvě odbornosti. Jednu za člověka a jednu z vašeho zázemí. Tak. Pořád žádný dotazy ani komentáře? No jak myslíte? Jestli se mnou nebudete mluvit, tak já přestanu dělat streamy a budu zase natáčet videa na YouTube. Třeba klidně tímhle způsobem, ale nebudu tady muset sedět v úterý v 10 večer, budu to moct udělat ve středu dopoledne, nahrát to na YouTube a bude to vyřešený. Streamujeme takhle hlavně kvůli vám, ne kvůli mě. Já takhle můžu ty videa dělat jako klidně jenom prostě pro YouTube, ale snažím se to streamovat naživo, abyste se právě mohli do toho zapojit. A třeba to bude ti lepší zvuk, když to budu dělat přímo na YouTube mimochodem. Tak, no nic, pokračujeme dál. Další, co je na řadě, rasy. Tady se do toho nějak extra pouštět nebudu, rasy jsou klasika, znáte je, víte o nich prostě, co zhruba v nich můžete čekat. Největší rozdíl je v tom, že odtamtud zmizely ty bonusy k těm vlastnostem. Pokud někdo chcete nutně hrát jako elfa z 2014 a k tomu si tady nějaký zázemí, asi si můžete vybrat, jestli budete mít ty bonusy k vlastnostem z rasy nebo z zázemí, se domluvte s vaším PJem, ani v jednom nevidím problém. Takže myslím si, že to nijak jako neovlivní vaše rozhodování v tomhletom. To, na co se chyba ptál, jestli tam budete mít, jestli půl F dostane plus 4 nebo plus 3. Mimochodem půl F tady vůbec není v této příručce, takže tím bych se vůbec nezabýval.
Jo, takže pokud budete třeba hrát zrovna půl elfa, tak prostě můžete si vzít půl elfa ze základní příručky, buď včetně těch bonusů do vlastností, a neřešit bonusy do vlastností ze zázemí z příručky 2024, a nebo si vezmete půl elfa ze základní příručky, kromě bonusů do vlastností, a bonusy do vlastností si vezmete podle zázemí z příručky 24. OK? Zajď. Jedeme dál. Rasy. Který tady teda jsou? Už jsem řekl, že půl elf zmizel. Zmizel dokonce i půl ork. Ale půl elf je asi jediná rasa, která skutečně zmizela. Proč? Protože máme tady člověka. Klasika. Máme tady trpaslíka a elfa. Klasika. Máme tady i gnóma a půlčíka. Opět klasika. Máme tady opět oblíbené drakorozené a oblíbeného tieflinga. U tieflinga docela zajímavá změna, přibyly mu tři podrasy. Takže nemusíte hrát vyloženě jenom pekelního tieflinga, ale máte tam výběr z dalších dvou. Myslím, že ten druhý je propast. Jeden je z Avernu, z devíti pekel. Jeden je z propasti a ten třetí je ještě od jiných, teď si úplně nepamatuju odkud. Takže paní Tiefling tady je a má teda tři podrasy. A to je všecko, co znáte ze základní příručky. Půl elf zmizel a půl ork, tyhle nový, je ork. Zmizela jenom ta předpona půl. Z velké částky je prostě podobný půl orkovi, ale vyhodili tyhle půl něco, kromě půlčíka. A z půl orka je teda ork. Asi žádná extra velká změna. Prostě budete hrát za orka místo za půl orka, což mě přijde fajn, nevidím v tom žádný problém. A přibyly dvě nové rasy. Pravděpodobně asi opět oblíbené rasy z rozšíření. A jednou je Goliath. Nevím, asi v tom nevidím jako žádnou extra pecku, ale věřím, že to je oblíbený povolání, oblíbená rasa třeba díky Critical Role a jejich seriálu animovanému a taky díky streamu, kde hrál Travis toho nakorveného Groga, a i když oficiálně to tam myslím, že to je půl obr, ale dějemíčku v páté edici to bylo vedený velmi často jako Goliath, takže je to prostě takový hromotluk, dal by se asi přirovnat nějakému krolovi z dračí hroupěte. A poslední rasa, tam mě přijde super, tak je Aasimar. Aasimar přijde mi fajn, protože je to takový opak Tieflinga. Tiefling je humanoid, člověk křížený s ďáblama, rohy, díky tomu, že pochází i z propasti, z Abyss, tak může být křížený i s démonama. Takže ďábel, démon, prostě tato běsovská část. No a Aasimar je člověk humanoid křížený s nebešťanama. Takže proč ne? Myslím, že má dokonce už od nějaký pátý úrovně tato rasa schopnost lítat v nějaký omezený možnosti, stejně jako drakorozenej, který tady asi může pracovat nějakým způsobem s křídlama. Jak říkám, nestudoval jsem to úplně dopodrobna, ale myslím, že tam je nějaký Aasimar i drakorozenej, že tam pak má nějakou omezenou možnost lítání. Takže tolik k rasám. Goliáš, Aasimar, komplet nový, jinak najdete všechno ze základní příručky, kromě půl elfa a půl orka se stal ork. Tak, tolik krasám. Kdo jste hráli půl elfy, přiznejte se. Jo, je nějak prostě takovej něco dalšího, ale název taky nevím, odkud jakoby pochází. Teoreticky byste tady někde mohl dohledat, ale... Character Origins. Ty obrázky jsou fakt super. Tak, tady máme zázemí. Člověk. Ork. Tiefling. Abyssal. Infernale. Jasně, Pleropast. Peklo. A nebo Ktonik. Nějaký Ch-C-H-T-H-O-N-I-C-L. Ktonik. Tady má někde jako rozepsaný, asi ne. Ale má odolnost na nekrotický damage. Znáte trik Chill Touch, mrazí dotek, a na třetí úrovni falešný život a na pátý Ray of Enfeeblement, nějaký paprsek něčeho. Něčeho, takže Ktonik. Tak, asi jo, asi to bude
a asi to bude nějaký Cthulhu zaměřený. Nejspíš. Mě půl elfové stejně nebavili. Tyhle půl něco jako... Já jsem rád, že zmizel půl elf. Tak a jdeme na odbornosti, protože ty jsou mnohem důležitější, než byly kdykoliv dřív. V páté edici si myslím, že je spousta družin, které je vůbec nepoužívali, protože odbornosti byly v kapitole možnosti přizpůsobení a vůbec nebyly u povolání a prostě některé lidi je vůbec neřešili. Byly nějaký úrovně jako multiklasu a tak podobně. A velký problém u odbornosti dříve byl, že vy jste si na 4., 8., 12. a 16. nebo 18. nevím, jaká úrovni vybírali. Buď jste dostali plus 1 nebo plus 2 a nebo plus 1 ke dvou vlastnostem, který máte, a nebo jste si mohli vzít odbornost. Myslím, že většina lidí prostě boostila svoje vlastnosti, aby měli co největší jako charisma nebo moudrost, aby mohli smažit silnější kouzla, případně obratnost, aby se vyhejbali, nebo odolnost, aby měli víc životů, takže většina lidí to prostě asi rvala do těchto plus jedničkových a odbornosti zůstávaly stranou. Tady oni nevím, jak tam je na té čtvrté úrovni, jestli si můžete pořád ještě zvyšovat tu svoji tu, mrknu tam, uvidíme, nějakou tu vlastnost, ale to, o co jde, tak je, že jo, je to tady upravený celkově. Tak oni tady udělali, že na té čtvrté úrovni a těch dalších úrovních, 8., 12. a 16., ano, tak vy máte zase tohleto vylepšení, ale to vylepšení je součástí ty odbornosti. Takže se nemusíte rozhodovat, jestli si zvednu inteligenci o 1, abych měl silnější kouzla jako kouzelník, a nebo si vezmu nějakou odbornost, třeba válečný sesilatel. A teďka přemýšlíte, co z toho je lepší nebo horší. Tady na férovku vám řeknou na 4., 8., 12., 16. si vemte nějakou odbornost a každá odbornost má zvýšení vlastnosti. Takže nemusíte se rozmýšlet, jestli to nebo to, ale prostě jdete do odborností a automaticky se vám s tou odborností zvyšují i vaše vlastnosti, což mě přijde skvělý, což je ten důvod, jak jsem říkal na začátku, proč jsou tady ty postavy mnohem silnější. Protože na ty 16. úrovni to není o tom, že byste si dvakrát zvedli vlastnost a měli jste třeba dvě odbornosti, ale v tuhle chvíli máte odbornost na první úrovni ze svého zázemí a pak si můžete na 4., na 8., na 12. a na 16. vzít po každý odbornost, takže už máte 5 různých odborností a každá z nich vám ještě zvyšuje ty vaše vlastnosti. Takže ta postava bude opravdu prostě nabušená, ale někdo může říct, že to je overpower a blablabla, že hrajeme polobohy, blbost. Přijde mi to super, protože odbornosti jsou skvělá věc, na kterou my jsme hráli jako pomalu od začátku, protože to je něco, co vám opravdu umožní si upravovat tu svoji postavu, takzvaně customizovat, jo? Prostě vylepšovat ještě dál, obzvlášť třeba se silatele kouzel. Vyberete si povolání z 12. Vyberete si jeden z oborů, v tuhle chvíli ze 4 oborů, a už nějak specializujete třeba toho svého kouzelníka, ale pak si vybíráte, který kouzla mu dáte do výbavy. A pak mu ještě přidáváte nějaký odbornosti, kterýma z nich děláte ještě třeba lepšího léčitele, nebo sklerika můžete dělat lepšího léčitele, nebo drsnějšího sesilatele, drsnějšího válečníka můžete dělat z Barbara, jo, nebo ho zaměřit víc na blízko, víc na dálku. Prostě můžete fakt ladit tu svoji postavu a to mně přijde boží. Takže jako opravdu za mě tohle je super změna, že ty odbornosti mají zároveň zvyšování vlastnosti, takže se nemusíte rozhodovat mezi jedním nebo druhým, dostáváte obojí pohromadě. Došlo tady k nějakým úpravám, které chci tady zmínit. Ta změna, ke které došlo, tak je zase trošku ladili a upravovali. Což mně přijde, hlavně z pohledu PJ, je super. Proč? Co mám na mysli? Mám na mysli konkrétně ostrostřelce. Protože do tyhle doby ostrostřelec byl něco, co byla jako odbornost, kterou prostě musí mít kdokoliv, kdo střílí na dálku. Každý, kdo má bojovníka zaměřeného na boj na dálku, tak prostě si musí vzít hned na 4. úrovni ostrostřelce,
protože to je děsně nabušená odbornost. Silnější než spousta dalších odborností. Takže tady oni ostrostřelce třeba downgradeovali. Stáhli tu jeho sílu trošku dolů, aby to ne, aby ta odbornost nebyla něco, co musíš mít za každou cenu, pokud střílíš na dálku, ale pořád je to něco, co můžeš mít, co ti vylepší tvoji střelbu na dálku, a není to něco, co prostě je povinný, takový, jak se říká, must have. Jo? Takže odbornosti upravovali, ladili, stejně jako ty kouzla, o kterých jsme se bavili předtím. Brutální rozdíly mezi moc silnýma a moc slabýma prostě stahovali, aby to bylo vyrovnanější. U ostrostřelce to třeba znamená, že zrušili ten jeho bonus, pokud si uberete na útoku. Protože ostrostřelec měl možnost, že když si snížíte útok o 5 dolů a přesto zasáhnete, tak zraníte o 10 víc. Což je něco, co třeba v mý družině jeden střelec používá a neskutečně mě tím vytáčí, protože on hází permanentně 26, 28 na útok proti monstrům, který mají 15, 18 obranné číslo. Takže on pomalu každou střelou si prostě to snižuje opět jako už ze zvyku a furt tam si tak o 10 víc. A byl tak jako o level silnější než všechny ostatní postavy v družině. Nebo ne silnější, ale platnější v boji na dálku. Abych byl přesnej. No, když už jsme na boji na blízko, tak dostal přes držku okamžitě, protože byl zaměřený na střelbu na dálku, ale zas na blízko to úplně nedával, co se týkalo magie, sociální interakce a podobně, tak šel stranou, tam zase byly silnější jiný postavy. No, ale co se týkalo boje na dálku, tak prostě brutální bonus. Takže tím, že tady stáhli toho ostrostřelce o to dolů, tak ho víc vybalancovali, udělali z něj jako přístupnější odbornost, kterou si můžete brát, ale nemusíte, pokud přijdete na dálku. Ale pořád tam zůstaly ty věci, že ignorujete poloviční, tříčtvrteční kryt, že nemáte nevýhodu při dlouhém dostřelu, to ostatní tam zůstalo. Jo. A proto, jak říkám, pokud chcete vybalancovanější hru, tak pokud něco bylo ve starý příručce a je to i v nový, se stejným nebo aspoň podobným názvem, nebo tam je napsané, že to je jako ta stejná vlastnost, tak ty novější verze by měly být jako víc vybalancované. Takže odbornosti jsou nějakým tímhle způsobem prostě taky laděný. A pak tady přibyly ještě takzvaný Epic Wounds, což jsou jakoby odbornosti. Ještě jsem zapomněl zmínit důležitou věc. Odbornosti jsou rozděleny do kategorií, což mě přijde taky fajn. Jo, takže tam máte nějaký základní odbornosti, to jsou ty, které dostáváte ze svých zázemí na začátku, případně si z nich můžete vybrat třeba jakožto člověk na první úrovni, a nejsou to ty nabušený, nasílený. A pak tam jsou ty generické nějaké odbornosti, které dostáváte na ty 4., 8., 12., 16. A jsou odbornosti rozděleny ještě speciálně bojové odbornosti, speciálně sesilatelské odbornosti. Takže tam máte přehled, pokud hrajete kouzelníka a chcete bušit, nebo sesilatele, čaroděj, čarodějníka, to je jedno, a chcete nabušit vaší magii, tak rovnou kouknete do ty kategorie prostě magických posilujících odborností a nemusíte listovat hromadou válečnických a podobných blbostí. Jo, takže rozdělený opět, příručka prostě přehlednější, krásně udělaný. Za mě super krok dopředu. A tyhle Epic Wounds jsou prostě asi odbornosti, které dostáváte na nějakých 20. úrovních a vejš, což mě opět přijde super, protože to ukazuje, že se dá hrát i vejš než na 20. úroveň. Jo, že se dají hrát epické hry, že to není o tom prostě dohrát to do 20 a konec, ale že to je o tom dohrát to do 20 a hrát dál s postavami na 20. úrovni, dostávat nový tyhle epický bůny a drtit to prostě, zabíjet bohy v multivesmíru, a že se s tou fakt dá prostě udělat kampaň na úrovni prostě Thanose, který začne dobývat prostě celý vesmír a schánit kameny nekonečna po všech možných jako planetách a sférách existence, a prostě, že se to dá hrát. Je to náročný, brutálně, samozřejmě ukočírovat hru, kdy kouzelník prostě může jako každý den si seslat kouzlo, víš, a dělat úplně neskutečné věci. Jasně, je to náročný, ale dělníčko je na to prostě nějakým způsobem připravený a i na těch vyšších úrovních pořád můžete získávat nějaký další věci. Tak, to by bylo asi k odbornostem. Objevují se tady výborně zpracovaný třeba i pomůcky a pravidla pro crafting, výrobu něčeho. Jo, což je opět super. V minulosti prostě v
příručce pro z roku 2014, tak tam je, že máte nějaký pivovarnický pomůcky, řemeslnický pomůcky, no tak to mám, no a co jako s tím, úplně v dungeonu někde asi nebudu vařit pivo, jo. Takže tam ty pomůcky byly tak jako, zlodějský se používaly na otvírání zámků, ale většinu těch ostatních jste jako moc nevyužili nějak zajímavě herně roleplayově. A tady jsou vyloženě pravidla pro crafting, u každých těch pomůcek je přímo konkrétně napsaný, co s těma pomůckama můžete dělat, co můžete vyrábět. A jsou tady věci, že například pokud máte, jenom jako příklad, pokud máte, myslím si, že to je bylinkářská souprava, tak může, a máte v ní zdatnost, s ní zdatnost, tak můžete třeba vyrábět ty základní léčivý lektvary. Stojí vás to 25 zlatých, takže i ten lektvar, máte na to nějaký ty pomůcky, ale můžete sami v družině prostě, opravdu jako máte bylinkářskou soupravu, fakt můžete, ale je přímo napsaný, za 25 zlatých nakoupíte suroviny a můžete v rámci nějaký krátkého odpočinku nebo něčeho takového prostě vyrobit léčivý lektvar. A něco takového tam je u každý ty pomůcky a ty lektvary pro crafting je tam toho víc, ale to byl takový příklad, což mě přijde skvělý. Jo, mně to prostě přijde super. Tak, dostaneme se k nějakým změnám, který se tady objevujou. Jak už jsem o tom mluvil, tak třeba léčivý lektvar už se teďka bude sesílat jako bonusová akce, místo jako plná akce, což je věc, kterou spousta lidí měla prostě jako nějaké svoje domácí pravidlo, protože chtěli akčnější, dynamičtější souboje. Já o tom taky mluvím v nový příručce, která snad brzo vyjde v tom Dragonéru v radách pro PJ s domácíma pravidlama. Takže tady to udělali ofiko, super, jo, přijde mi, že oni vzali spoustu, jak jsem říkal na začátku, že prostě poslouchají ty různý ty podcasty a streamy a buchy to všecko a to, co některý lidi mají jako domácí pravidla a co spousta lidí jako přejalo, jako že to tak jako hraje asi většina hráčů, tak tady z toho udělali prostě oficiální pravidlo v tom refreshi. Tohle je dokonalý příklad a přijde mi to super, jo. Některé věci tímhle tím způsobem ujasnili a vyčistili. Tak, co tam je skvělá bonusovka pro bojovníky? Nemyslím bojovníka jako povolání, ale prostě pro fightery všeobecně. Barbar, bojovník, paladin, kdokoliv, kdo prostě se vohání zbraní, nich a tak dále. Tak tady udělali upgrade Weapon Masteries, zbraňový mistrovství, by se asi bylo přeložit. A to je poměrně velká věc, která si myslím, že může být velice zajímavá a zábavná pro lidi, kteří hrajou fightery, protože prostě ten, kdo bojuje, tak většinou není tak zajímavý a zábavný jako kouzelník. Takže když máte barbara s oboruční sekirou, který každý kolo udělá útok, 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 ve srovnání s kouzelníkem, který sešle kletba, ohnivá koule, mrazivá stěna, jo, tohle, tamhle to, zapletení má druhý, ale rozumíte, jo, a prostě může, má na výběr z 15 kouzel a prostě pokaží sešle něco jiného a naučí se to kombinovat, že pošle zapletení, aby se nepřítel nemohl pohnout a pak do něj nasmaží nějaký prostě blesk, který mu jako usmaží zároveň, ještě navíc, jo, a prostě může to jako kombi, protože třeba sestřelatelé vždycky bavili mnohem víc. Tady přichází věc, která aspoň trošku dává něco nového těm bojovníkům a to je tato zbraňová dovednost a to je to, že každá zbraň má nějakou svoji nějaký efekt, který můžete dělat, pokud máte tohle zbraňové mistrovství a můžete ty zbraně mezi sebou střídat. Co tím mám na mysli? Vezmu nějaký příklad, opět nepamatuju si to z hlavy, takže tady prostě jenom jako vypálím od boku, ale například třeba kladivo, tak bude mít schopnost někomu podrazit nohy, tím, když do něj praštíte, zasáhnete ho, takže ho zasáhnete, nejenom, že ho zraníte, ale zároveň spadne na zem, je z něj ležící, proti ležícímu máte výhodu třeba na další útok a tak dále. Jiná zbraň, třeba sekira, bude zase, že tam bude mít takový oblouk a vy můžete třeba zranit 3 protivníky, když stojí vedle sebe, například. To znamená, že pro toho barbara třeba má smysl vzít sekiru, seknout 3 najednou, 2 třeba padnou mrtví, zůstane poslední a ten poslední tak ze sekiru přezbrojí za kladivo
a toho posledního rubne kladivem, protože ho tím zároveň se srazí na zem, aby byl ležící. No, takže můžete kombinovat různé zbraně, což je skvělý. Jsou tam nějaké pravidla, vy si můžete vybrat každý den, myslím, že si vybíráte jenom určitý počet těchto věcí, které budete umět, těchto dovedností, jestli budete umět srážet na zem nebo sekat v oblouku nebo něco takového, kombinujete s těma zbraněma, co máte. Prostě je to celkem zajímavý systém. Dvě věci, které tam můžou být špatné na škodu, které můžou lidem vadit, což bych chápal. Za prvý jsou hráči, kteří mají rádi svoji zbraň. Co si budeme povídat, prostě Aragorn běhal se svým Narsilem, Andúrilem, dobře, a měl prostě svůj meč a nechtěl mít jako 6 různých zbraní. Jo, chtěl mít prostě jeden meč, svůj vlastní magický meč, který má svoji historii, Andúril, plamen západu, a budu bojovat jenom s tímhle mečem. Jo, a nechci mít hromadu věcí, chci mít jednu svoji oblíbenou zbraň, takže v tuhle chvíli by to nějakým způsobem jako ztrácelo smysl. A druhá věc, která může být problematická, je, že naopak budou hráči, který nechtějí mít jednu svoji zbraň, ale budou jich tahat milion. Takže barbar, který bude mít na zádech meč, sekiru i kladivo, a bude to jako v tom souboji střídat, jak Legolas šípy. Jo, dobrý, Gimli měl taky 5 různých sekirek, co by ne. Jo, ale může se stát, že tady prostě začnou některý powerplayeři být obložený hromadou zbraní a tahat sebou prostě přes rameno pytel s 15 různýma zbraněma, aby mohl jako tohle protivníka říznout řemdichem, tohle sekirou, tohle kladivem a tohle přitáhne kosou. To už je asi na lidech a hráčích a vypravěčích, jak to uchopí, jak s tím budou pracovat. Každopádně ten systém sám o sobě je zajímavý, líbí se mi a udělá bojovníky, barbary, prostě fightery zajímavější a zábavnější. To si myslím, že 100% je. Takže tolik k Weapon Mastery. Tak a dostáváme se ke kouzlům, které jsou v podstatě finálem tyhle příručky. Pro mě 3 dodatků, z nich jeden je úplně boží. Takže vydržte ještě chviličku, už to bude rychlý. Takže kouzla. Kouzla. Za prvý jejich hromada. Jejich fakt hromada. Někdo může tvrdit, že tady DMčko hraje spíš na kvantitu než na kvalitu. Dejme tomu, záleží asi na názoru každého z nás. Každopádně kouzel tam je spousta, asi nejvíc, co jich kdy bylo v jedné knížce, zároveň vydaný, minimálně pro 5. edici 100%. A jsou tady, nevím jestli všechny, fakt jsem to neporovnával, ale je tady většina kouzel ze základní příručky, ale přibyly sem samozřejmě oblíbený kouzla z Taši, z Xanatara, případně dalších vydaných příruček. Takže tady najdete takový asi průřez tím nejlepším všema těma kouzlama, co pro 5. edici vyšly. Předpokládám, že vybrali prostě ty nejlepší, nejoblíbenější, nejpoužívanější kouzla a dali je do tyhle příručky. Jo, takže tady budete mít vyčištění třeba právě kouzla i z Taši. Takže to mně přijde opět super, uvidím pak, až to pročtu jako podrobnějc. Ale předpokládám, že většina z nich tam prostě budou ty klasiky, které znáte, nějaký Fireball a podobně. Většina z nich nebude moc pozměněná, maximálně tam jsou úpravy, jak říkám. Místo 1K12, tam je 2K12, protože to bylo zbytečně slabý kouzlo. Upravili dosah, přidali soustředění, něco takového, aby to prostě vybalancovali. Takže to mně přijde super. Nicméně, přišlo sem několik nových věcí, které si myslím, že stojí za zmínku. Nenarušuje vám nějak systém, ale přijde mi to fajn. Například protikouzlo v tuhle chvíli tam mají, že vyžaduje nějaký záchranný hod. To znamená, že to není až tak automatický, jako to bývalo dřív, což hráče bude štvát, když budou se snažit seslat protikouzlo a nepřítel to prolomí. Na druhou stranu ve chvíli, kdy bude nepřítel smažit protikouzla proti družinovýmu kouzelníkovi, tak bude kouzelník rád, že má nějakou šanci prostě na ten saving a možná se zachrání. Jo, takže to jsou prostě takovýhle úpravy, že to protikouzlo tam třeba má navíc ten záchranný hod. Plus ten witchbolt, o kterém jsem mluvil na začátku, plus nějaké ty soustředění a tak dále. Dvě věci, které mě přijdou super. Dřív bylo poměrně zmatečné sesílání kouzel, kolik za kolik můžete seslat.
Můžete seslat kouzlo, ale už nesmíte seslat další, který není zároveň jakoby který je, můžete seslat trik, ale nemůžete seslat kouzlo jakýhokoliv stupně, ať už to máte jako bonusovou akci nebo hlavní akci, a pak některý tam měli prostě, že mají víc akcí, tak nevěděli, jak to prostě v tom byl bordel, tak to tady ujasnili, nezměnilo se to, jenom to ujasnili, to znamená, že ať sešlete kouzlo, jaký chcete, tak prostě jeden spell slot můžete utratit za kolo. Tečka. Finito. Je to srozumitelný, je to jasný, není tam žádný problém. Takže tohle je cajk. Je to jeden spell slot za kolo. Pozor, můžete, pokud budete mít nějaký svitky, nějaký magický předměty, který mají svoje nějaký dávky, který můžete z nich sesílat, tak třeba můžete seslat víc kouzel za kolo. Tady fakt prostě jenom řekli, můžete spotřebovat jednu pozici kouzla ve svém kole. Ale pokud ty další věci, jako jsou triky, které nespotřebovávají pozice kouzel, nebo svitky, magický předměty, něco dalšího, nespotřebovává pozice kouzel, tak to pravděpodobně smažit klidně můžete. Takže tady došlo akorát k takovému ujasnění, ne ke změně, ale k jasnější definici. A co je skvělý naprosto, poslední informace ke kouzlu, než se dostaneme k dodatkům, z nichž dva vezmeme rychle. Tak důležitá věc kouzel, která opět je velký krok k lepšímu. Máte kouzla, který vyvolávají někoho. Můžete vyvolávat elementály, můžete vyvolávat víly, můžete vyvolat nějakého ďábla, démona, můžete vyvolávat nějaký různý tvory, můžete se měnit do wild shapeu, můžete povolávat přítelíčky, máte spoustu věcí. Problém v příručce 2014 byl, že pokud měl hráč jenom svoji příručku hráče, tak neznal jejich statistiky, nevěděl ani, co všecko může vyvolávat, neměl prostě přehled. Buď si musel pořídit monster manuál, nebo musel sockovat u PJ-e. PJ, můžu tohle, můžu tamhle to, ukaž mi monster manuál, já si tam vyberu nějaký zvíře, do kterého se proměním, bla, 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 bla. To už neplatí. Tady totiž nepotřebujete monster manuál k těmhletěm kouzlům na vyvolávání nebo k vaší změně, k přítelíčkům a podobně. Protože všechno, co potřebujete, najdete v této příručce pro hráče. Což je super. To je skvělý, je to hezký, je to přehledný. Co se týká kouzel, tak tam jsou dvě varianty. Buď u toho kouzla máte napsaný, že to vyvolává nějaký efekt, to znamená plátnu, vyvoláte roj hmyzu a vy nemusíte hrabat monster manuálu a hledat hmyzí roj a jaký má statistiky, a je tady přímo u toho kouzla napsaný, roj hmyzu se pohybuje s váma a zraňuje za 2k4 každýho tvora, který se přiblíží na 2 sáhy od vás, například. Ja, takže máte přímo u toho kouzla napsaný efekt, který to dělá, a nemusíte řešit žádný stat blok prostě nějakého hmyzího roje. A nebo druhá varianta je, že vyvoláváte nějaký monstrum, ke kterým potřebujete ten blok statistik, máte ho přímo u toho kouzla, ten blok těch statistik. Přímo u toho kouzla je stat blok, vyvoláte takovýho elementála, tady jsou jeho statistiky, jeho hodnoty. Super, jo, za mě paráda. Za mě jako rozhodně super krok kupředu, všecko v jedné příručce pro hráče, bomba. Tak a jsou tady dodatky. Dodatky vezmeme už rychle, jenom závěrečně, finishujeme. Dodatek A je prostě multivesmír, což je opět něco, co bylo už ty základní příručce, do podstatě jenom pár stránek o tom multivesmíru Dungeons and Dragons. Jak fungují materiální sféra, stínopád, bílý divočina, jak jsou kolem ty sféry ohně, vody, země, vzduchu. Kdo budete hrát Dragonair, tak tohle nepotřebujete. Budete to mít všecko v naší příručce pro jeskyně a draky. Takže dodatek A se zabývá tím multivesmírem Dungeons and Dragons. Dodatek B shrnuje ty zbylý statbloky toho, co hráč může potřebovat. To jsou ty přítelíčkové, to jsou ty wild shapy, zvířecí podoba pro druidy a podobně. Takže v tomhle dodatku B najdete veškerý statbloky toho, co nebylo u kouzel, co je třeba u nějakých schopností, dovedností a tak dále. Tak to máte tady v té jedné základní příručce, jak jsem o tom mluvil před chvíličkou. Jo, takže dodatek B, všecko pokupuje, všecko v jedné příručce, nemusíte k tomu kupovat monster manuál. Super!
Tak, na závěr tam pak je rejstřík. To je prostě jenom rejstřík heslovitej, na který stránce najdete který heslo. Ale je tady dodatek C, který je naprosto boží. To je ten, o kterém jsem mluvil od začátku. Naprosto skvělej dodatek C. C je totiž přehled pravidel. Ale krásně zpracovaný. Wow, bomba! Skutečně dodatek C, já si ho tady jenom otevřu, abych vám nekecal, ale myslím, že to je asi nějakých 10 stránek. 10 stránek pravidel. To je shrnutí pravidel všeho, co potřebujete. Jo, začínáme tady na straně, tam tady nevidím, jo, tady na straně 360 a jedeme až do strany, než se objeví ten rejstřík, až do strany 377. Takže nějakých 17 stránek, který si myslím, že by si každý měl vytisknout a mít je po ruce. Takový ten souhrn hesel, ale i s vysvětlením. Jo, to znamená něco jako máte třeba na zástěně omráčený, a u toho máte napsaný omráčený, znamená tvor je rychlost 0, nevýhoda na útok, výhody na útok proti němu třeba. Jo, takovýhle krátký odstaveček, co znamená, že je někdo omráčený, co znamená, že je někdo oslepený. A to tady mají na těch 17 stránkách prakticky ke všem pravidlovým termínům. Co znamená ability check, co znamená akce, co znamená výhoda, co znamená přesvědčení, co znamená spojenec, útok, hod na útok, attunement, sladění s předmětem magickým, armor class, blindness, blind sight, jo, bright light, breaking objects, hoření, rychlost, co znamená cantrip, co je rychlost šplhání, co je očarování, jo, všechny tyhle ty jakoby herní termíny, tak tady jsou shrnutý a u každého je prostě několik řádků, který vysvětlují to pravidlo. Co to znamená? Takže skutečně úžasný přehled všeho. Takže když jako PJ těchto 17 stránek prostě vytisknete, ať už pak z PDF anglický verze, pokud se někde koupíte, nebo potom třeba když bude na kostce jako překlad aspoň těch pár stránek, tak v češtině, vytisknout a dát to na stůl hráčům, aby si mohli kterýkoliv z těch termínů prostě okamžitě dohledat, najít. Je tady třeba typ nestůry a jsou tady vyjmenovaný všechny typy nestůry. Tady co znamená damage roll, critical hit, co znamená mrtvý, a je tady rovnou něj celý odstavec, jo, že si tam házíte ty záchranní, co dělají kouzla jako raise dead, revivify, vzkříšení. Prostě tohle všecko, darkness, dark vision, dash, že to je akce prostě v boji, odpoutání nebo úprk, nebo něco, nevýhoda, nepřítel, prostě jasně definovaný všechny tyhle herní termíny. Pecka. Pecka, protože spousta lidí se mě ptá na spoustu věcí, které by v těchto 17 stránkách našli a nemusí prolistovat 400 stránkovou příručku, což je super. A hlavně pochopíte možná některý konečně, že ty pravidla jsou stavěny na herních termínech. A když ty pravidla budete číst pozorně, tak je pochopíte. Protože mě se třeba někdy lidi ptají, jestli jako akci můžu, nebo jestli můžu udělat tohle v rámci akce. A přitom akce neznamená jako, že člověk jako něco dělá, že provozuje nějakou akci. Ale akce je jasně definovaný herní termín. Jo? Například, proč se lidi ptají, jestli když v souboji dostane někdo bojovník druhou akci, jestli má taky druhou bonusovou akci a druhou reakci. Ne, nemá. Akce, bonusová akce, reakce jsou tři různý herní termíny a tím, že dostanete druhou akci, znamená, že máte dvě akce, bonusovou akci a reakci. Pokud máte řečeno, že pokud uděláte akci útok, můžete zaútočit dvakrát, tak to neznamená, že můžete udělat akci odpoutání a k tomu jednou zaútočit. Znamená to, že musíte udělat akci útok. Jsou to prostě jasně daný, definovaný herní termíny. Lidi se v tom ztrácejí, protože zapomínají číst pořádní pravidla. Protože prostě si to berou všeobecně. Prostě uděláte v boji nějakou akci. Jo? Ale akce s velkým A je herní termín. No a tím, že tady to máte shrnutý, máte tady jasně napsaný ty herní termíny, tak
to bude, doufám, pro většinu lidí mnohem srozumitelnější. Jo? Jako nemyslím si, že by ty lidi byli hloupí, jenom prostě potřebují na ty pravidla koukat tím herním pohledem, tím pravidlovým pohledem, a ne tím jako pohledem toho hráče nebo běžného člověka. Jo? Například já jsem měl v družině taky hráče, který měl nějaký, už nevím jak přesně co, ale doufám, že se do toho nezamotám a neřeknu nějakou blbost, ale například třeba kouzlo vyvolej elementála, nebo přivolej elementála, nebo něco s elementálem, a on vlastně jediný, co hledal v pravidlech nebo v monster manuálu, tak byly monstra, který měli v názvu elementál. Vodní elementál, zemní elementál, ohnivý elementál a vzdušný elementál. A pro něj existovaly jenom tyhle ty čtyři elementálové. Ale to kouzlo, nebo ta schopnost, nebo co to tenkrát bylo, tak odkazovalo na typ nestvůry elementál. A elementál je spousta dalších monster, třeba salamandr je elementál, myslím, že tam někde to. Jo. Takže draci. Draci nejsou jenom draci, nestvůra drak může být třeba i dračí želva nebo viverna. Jo, tohle mám na mysli. Takže prostě koukejte se na ty pravidla tím technickým pohledem těch herních termínů. A jestliže v nich budete plavat, tak tenhle dodatek C vám ukáže, co jsou herní termíny a co ten herní termín znamená. Jo. Například tady máme monstrum, monster. Tak tady píšou, že monstrum je tvor kontrolovaný PJem, dokonce i když ta bytost je přátelská. Jo, to znamená, že třeba creature jako tvor, anebo dokonce NPCčko, můžou být pořád považovaný jako za monstrum, jako monster, jako prostě typ něčeho. Jo. Nahoře zase bude creature, jako speciálně, co znamená creature jako stvoření. A koukneme na to, co znamená creature. Creature type. Jo, tak to znamená, že všechno to má každá kreatura, každá bytost, a zahrnující každý hráčský charakter, má v pravidlech nějaký tak, který se jí týká. A tady jsou právě bestia, celestial, dragon, fey, fang, giant, humanoid, jo, nemrtvej, elemental a tak dále. Tak, takže tohle prostě všecko je nádherně a přehledně shrnutý v tomhle posledním dodatku. A z toho mám radost, protože to je bomba. Takže za mě jako... Finišujeme poslední... Ahoj, Kumi! Tak, mám tady nějaký dotazy. Bakli, zůstali tam kouzla, meče, gfb a bb? Vůbec nevím, co máš na mysli. To jsou kouzla, meče. Dobrý večer, Kumi, ahoj. Mohu se zeptat, proč na vaší starší záhlavě streamuje kvalitnější zvuk? Nevím, tak asi ten starý mikrofon je lepší, než tenhle mikrofon, který zkouším dneska. Nevím, jako spousta lidí tvrdila, že v mikrofonu je blbě slyšet, tak jsem zkusil sluchátka s mikrofonem, ale pokud to je horší zvuk než minulej streamek, tak se vrátím ke klasickým mikrofonu. Snažím se prostě najít nějakou variantu, která bude optimální, ale nemůžu jako investovat 5000 do nějakého streamerského mikrofonu v tuhle chvíli. Radši to vrazím do nějakého natáčení, třeba toho Dark Knightu. Ty peníze, protože streamy jako jednou za 14 dní kvůli Twitchi. Tak taky se může stát, ale to možná není chyba u tebe, to klidně může být chyba tady. Jo, taky se může stát, že jsem třeba dřív jako nahrával, nemám, měl bych tam jenom tenhle ten mikrofon. Právě ten druhý mikrofon, co jsem tady měl, tak ten jsem jako odpojoval, takže ten by tam vůbec neměl žádnou roli hrát. Jako je fakt, že nějakou odezvu to tam má. Doufám, předpokládám. Tak, každopádně, abych to nějak uzavřel, zvuk budu řešit do budoucna nějakým způsobem, uvidíme. No. Ale mělo by, jsem tady, možná jsem co umluvil, tak schválně budeme zkoušet mikrofony, jo.
Ne, mám tady na výběr zařízení, mám tady na výběr ze 4 různých mikrofonů, ale kromě tohohle jsem teďka vyzkoušel všechny 3 ostatní a z nich to nebere vůbec žádný zvuk. Ty jsou všechny vypnutý. Takže to musím dát z tohohle, jiný mikrofon tady není. Tak, Green Flame Blade a Booming Blade, tak to se ti podívám, jestli tam jsou. Green Flame, tady bude někde doufám seznam kouzel. Než konec těch povolání, že jo. To je jedno. To najdeme. Green Flame nebude až takový problém najít. Doufám, jestli si pamatuju abecedu. To je krása, když jsou kouzla seřazený podle abecedy, že jo? Fakt nikdy nepochopím, proč to je skvělé, vraci se řadili podle stupně. To je jako chápu, znám. Flame Blade tady je. Flame Blade tady máme. Green Flame Blade. Máme tady Flame Blade. Koukneme, jestli tady máme, možná jenom zrušili to slovo green. Ne, Green Flame Blade tady není, ale je tady jenom Flame Blade, takže možná jenom upravili název. A druhý dotaz byl na Booming Blade. Takže jenom abych, než to najdu, dokončil nějakým způsobem myšlenku. Vy jste se jenom moc nekomunikovali, takže nemám tušení, co si o tom vy myslíte, o tom, co jsem tady všecko říkal. To bylo Booming Blade, nevidím ho tady. Booming Blade tu není. Což ale ničemu nevadí, protože cokoliv, co není v nový příručce, tak se dá bez problému použít z těch starých příruček. No, je tady Bigbyho ruka. A tady je Banishment, vykázání, Beacon of Hope, Banishment Smite. Jo, myslím, že třeba jedna ze změn Paladina je, že nějaký ten smite, co on tam měl, tak se z toho stalo klasický kouzlo místo dovednosti. Jo, takže prostě Agaticova zbroj, astrální projekce, je spousta kouzel. Tak říkám, cokoliv, co byste tady nenašli jako kouzlo, tak můžete bez problémů používat ze starých příruček. Není v tom vůbec žádný problém. Flame Blade je něco jiného než Green Flame Blade? Tak Green Flame Blade tam bohužel taky není v tuhle chvíli. Nebo jsem ho tam jenom nenašel, ale neviděl jsem ho tam. Takže nějaký závěrečný shrnutí z mýho úhlu pohledu. Musím říct, že jako těch věcí, o kterých jsme tady mluvili, je opravdu hodně. A je tam docela dost změn. Ale za prvý si myslím, že žádná z těch změn nebourá herní systém 5. edice. Takže skutečně je to pořád 5. edice, která je kompatibilní se všema příručkama, které vycházely předtím a není problém to kombinovat s čímkoliv minulým. Jo, jasně, pokud budete mít v družině dva hraničáře a jeden bude hrát prostě hraničáře podle 2024 a druhý bude hrát hraničáře podle 2014, tak jako nebudou úplně perfektně vybalancovaný mezi sebou. Jeden bude mít nějakou schopnost třeba o level dřív, druhý zase bude mít jinou schopnost o dva levely později, ale bude silnější. Jo, nebude to jako úplně přesně jedna ku jedny, ale není to nic, co si myslím, že by něčemu vadilo. A takže je tam spousta změn, ale neníčej 5. edici, myslím, že ji rozšiřujou a snad 98% těch změn za mě jsou rozhodně k lepšímu. Mám z nich radost, jsem spokojený, jsou tam některé věci, které dobře kouzelníkům zmizelo v tuhle chvíli 8 oborů, ale můžete si je klidně vzít z příručky 2014, obory, které vám tam chybějí. Není to žádný problém. Můžete hrát kterýkoliv obor Xanatara nebo Staši, který by vám tady chyběl. Není v tom žádný problém. Chybějí tam některý kouzla, Green Flame Blade a Booming Blade, tak je použijte prostě ze starý příručky. Vůbec nic to nenabourá. Jo, takže cokoliv, co tam chybí, co tam jakoby není, u zázemí ty vady, pouta, ideály.
Můžete to klidně zjistit starý příručky a zkombinovat to, není v tom žádný problém. Takže pořád zachováváme starý systém. Cokoliv, co tam chybí, tak se dá použít ty staré příručky 2014 nebo kterýhokoliv rozšíření, který za těch 10 let vyšlo. A to, co tam je nový, tak si myslím, že je ve většině případů prostě k lepšímu. Přesun bonusu k vlastnostem k zázemím za mě super. Větší zapojení odborností za mě super. Vyladění některých kouzel super. Vyladění prostě toho, že všichni dostanou svoje podobory na třetí úrovni, super. Jo, celková skladba ty příručky, co se týká layoutu, přehledných tabulek, seřazení kapitol za sebou. Všecko mě osobně, někdo se mnou samozřejmě můžete nesouhlasit, klidně, ale mně osobně to dává smysl, líbí se mi to, je to pro mě přehlednější, logičtější, plynulejší. Navíc ještě ten glosář na konci, který shrnuje všechny herní termíny i s vysvětleníma. Jako pecka, já fakt jako... Není to sponzorovaný Dungeons & Dragons. Vy víte, že jsem nadšený z páté edice a když se mi něco nelíbí, tak to klidně řeknu na férovku, na plnou hubu. Neplatí mě Mitago, neplatí mě Imago, neplatí mě nikdo. Jo, prostě to, co tady rozebírám, recenze, rozbory všech příruček, knížek, všeho, dělám s čistým svědomím a říkám svůj jasný názor. Takže i tady, prostě co se mi nelíbí, tak bych to řekl. Ale já jsem tam fakt nenašel žádnou věc, která by mě zklamala, který bych se bál. Možná, že nějaký najdu, až to budu číst podrobně. Jo, možná, až si fakt přečtu podrobně každý kouzlo, až si přečtu každou vlastnost u každého povolání, každou schopnost u každého povolání. Třeba mě tam některé věci naštvou, třeba se mi tam nebudou líbit. Možná, že černokněžní na 6. úrovni má něco, co se mi nebude líbit. Samozřejmě se to může stát. Dozvíte se to, protože ten rozbor, až budu mít v ruce celou tu papírovou příručku, tak samozřejmě udělám potom zase spoustu videí, rozbor každého povolání, aspoň nějaký hrubej. Nemyslím tady jakoby tahák, to chci dodělat, ty, co jsou z páté edice, protože souvisí s jiskýma drakama, ale minimálně třeba nějaký půlhodinový video, kde si řekneme, co tam v tom povolání je novýho, jaký tam jsou změny, tak tam vám řeknu, že se mi něco nebude líbit. Ale teďka prostě ten můj první dojem po prolistování příručky, po poslechnutí si několika streamerů, který rozebírají, co tam je nový, co tam je jinak. Já jsem prostě spokojený, nadšený, těším se, až tu příručku prostě v září budu mít. A já pravidlově na ní přejdu okamžitě, jakmile ji budu držet v ruce. A moji hráči do budoucna, jak budou chtít. Já si o tom teď vezmu všechno, co potřebuju pro hru PJ, ale moji hráči, pokud budou chtít hrát postavy z příručky 2014 nebo z jeskyní a draků klidně, nebo budou chtít hrát novýho druida, ale obor z Taši z Xanatara, který v nový příručce není, nemám s tím problém. Jo? Klidně ať hrajou dál cokoliv z toho, na co jsou zvyklí, co chtějí, co je baví, nebo třeba k čemu mají překlady. Takže než se objeví překlad tyhle ty nový edice, tak to bude trvat možná několik let, jestli se vůbec objeví. Jo, takže nemám s tím problém, hráče do toho nutit nebudu, ale rozhodně jim nabídnu tu možnost. Tady jsou nový pravidla, jsou vybalancovaný, jsou tady jinak stavený kouzla, jsou tady jinak stavený obory, válečníci mají třeba jiné schopnosti, můžete zapojit i vaše zbraně. Mám v družině bojovníka, okamžitě jak mu tu papírovou příručku, jak mu nabídnu možnost, že ty vlastnosti těch zbraní může používat. Jo? Takže v podstatě nevidím tam žádný problém, žádný zádrhel a s čistým svědomím, ať už mají vizárdi jakýkoliv problémy, co se týká jako nějaký komunikace s lidma, s třetíma stranama, nějaký ten průser, co udělali minulý rok a kolem Magicu a tahají lidi prachy a chtějí všecko digitalizovat a D&D Beyond a prostě lidi můžou jako nadávat za co chtějí. Mě většina z těch věcí úplně jedno, že mě nijak neovlivňujou. Jo, je mi to úplně uprdele, ať si vizárdi, ať si vymyslejí, co chtějí, ať prodávají nový příručky třeba za milion, a teď mám svou pátou edici, kterou jsem spokojený a budu klidně příštích 30 let hrát pátou edici. A je mi úplně fuk, co jako vizárdi udělají z D&D Beyond a jakým způsobem budou jako tahat lidí prachy za tu jejich nový VTTčko, a je mi to fuk. Jo. Ale přiznávám, že šestá edice, ač jsem se z částky bál, z částky těšil, tak teďka, když ji vidím, jsem spokojený, uznávám, že to udělali z mýho úhlu pohledu dobře,
Udělali to líp, než jak je pátá edice, ale pátou edici zachovali atmosféru a herní systém. Takže já nemám opravdu jediný slovo výtky proti tomu v tuhle chvíli. Finito. Nesouhlaste se mnou, klidně pište pod videem, komentáře na YouTube. Pokud s čímkoliv nesouhlasíte, pište mi to, pište vaše názory, máte na ně nárok. Jsem naprosto přesvědčený o tom, že ať udělají Wizardy absolutně cokoliv, tak bude spousta lidí, kterým se to líbit nebude, budou nespokojený. To je v pořádku, samozřejmě na to mají právo, můžou hrát něco jiného, nebo můžou hrát tohle RMC, že se jim nějaké věci nelíbí. Klidně, napište, věřím, že některým lidem se nebude líbit, že prostě zázemí jsou takový, jaký jsou, že odbornosti přidávají něco k vlastnostem. V pořádku, jsou lidi, kteří do dneška prostě dají ruku do ohně za třetí edici, že je prostě lepší než pátá. V pořádku. Hrajte to, co vás baví. Jestli se vám tato nová příliška líbit nebude, hrajte pátou edici, hrajte Fate, hrajte jakoby cokoliv jiného, co vás prostě bude bavit. Ale já za sebe jako Gergon říkám, že jsem spokojený, těším se a s čistým svědomím na tu novou edici přejdu, jakmile budu papírovou přílišku držet v ruce. Tak. Díky všem, že jste se připojili, omlouvám se za ten zvuk, jestliže je horší, byl to skutečně pokus, myslel jsem si, že bude lepší než z toho mikrofonu, nicméně pokud není, poslechnu si záznam, tak třeba do budoucna si zkusím udělat jenom provizorně nějaký záznamy a vyzkoušet 4 různé mikrofony, které já tady mám jenom 2, no. A zjistím, který má lepší a čistší zvuk. Perfektní to nebude nikdy, protože nejsem youtuber, nejsem streamer. Jen se snažím vám poskytnout nějakou přidanou hodnotu těmahle streamama, abyste se mohli zapojit a ptát se na dotazy. Pokud by to nefungovalo, tak to jako tak streamovat nebudu, budu čím vydám na YouTube, můžete se tam pak ptát v komentářích, já vám odpovím do komentáře. I to je varianta. Jo, takže nebojím se toho, ale přiznávám, prostě nemám zájmu investovat teďka prostě nějaký tisíce do streamovacího vybavení, do rychlého internetu, do kvalitní webkamery a do super kvalitních nějakých těch mikrofonů přede mnou s nějakou tou síťkou a tady nějakým držadlem a bukličím všim, co mají streameři, který se tím živí a streamují 4x týdně, tam to samozřejmě smysl dává. Mně to v tuhle chvíli smysl nedává, možná časem. Možná, když nebudu streamovat pro 7 lidí, ale pro 70, tak zainvestuji do vybavení, ale myslím, že to není potřeba, hold, prostě si ten zvuk dáte na hlas víc a budete to muset přežít. A nebo koukat na jiný streamer. OBS filtry, to já mám, já se, jako když jsem nastavil OBS, tak jsem zkouknul asi 6 jako různých youtuberů, který tam říkali, přesně takhle si nastavte OBS pro co nejkvalitnější zvuk a co nejkvalitnější obraz. Všecko jsem nakoukal, nastavil jako co nejlíp, co by to mohlo být, ale prostě mám levný mikrofon, levnou webkameru, to je asi za 200, ještě není moje, půjčil mi kamarád. A pomalej internet, jo, takže jako můžu si nastavit OBS jak chci, ale když jako nebudu investovat do mikrofonu a do internetu, tak to moc lepší nebude. Blbý, co se dá dělat. O to lepší doufám budou nějaký moje videa a filmy, které budu točit na kameru s pořádným mikrofonem a ty vás tam budou bavit víc a hlavně budou možná i přínosnější než takovýhle rozbory. Přesto doufám, že vám to dneska aspoň něco přineslo, že jste se dozvěděli něco nového, že máte teďka lepší představu o verzi 2024 D&Dčka. A dejte mi vědět, jestli se těšíte stejně jako já, jestli jste nadšený, anebo budete radši hrát tu starou verzi. Díky moc, mějte se krásně a uvidíme se zase příště u nějakých dalších videa.